Takže já vás vítám u dnešního videa. Tady ta hra se jmenuje Wilders Island. Jak vidíte, já vám teď tady představím jako můj ostrůvek. Jdeme se tady podívat na koníky v ohrádce. Tady máte nějaký, nejdu moc vidět, protože všichni spí nebo někde pořád běhají, ale tak to je asi jedno. No, mimochodem teď se půjdeme podívat na můj park, na moji jízdárnu, kterou jsem si koupila a udělám ji, a pak jízdárnu, kterou jsem si vytvořila sama. Ano, tamto vzadu, tu jsem si vytvořila sama a teď se tam podívat jakože do stáj. Tady to jsou ta stáje, jak vidíte. No a tady to jsou všechny moje koníci teda. Plus mám nějaký v inventáře, protože se mi to všechno nevyšlo, tak papa.